Předtím, než začne video, tak bych vám ještě potřeboval něco říct, a to je to, že tohle se natáčím už poté, co to video jsem jako natáčel, takže úvod byl natáčen poté, co bylo natočeno video. A já se omlouvám, že to vyšlo trošku později, ale taky až budu mluvit v tom videu o tom, že brzy uvidíte první díl toho Get Jump, tak neuvidíte, protože jsem ztratil záznam. A teď si užijte video. Jak jsme lidi u dnešního videa, jak jste si mohli všimnout, tak poslední 4 dny nebo 5 dní, já nevím už jak dlouho to je, nevyšlo žádný video. A já vám teďka vysvětlím vlastně proč a co vlastně tady dělám na tomhle kanále. To video už mělo být dávno, ale jsem zapomněl, no. No, důvod, proč to vycházejí videa je ten, že jsou svátky, jo, jsou Vánoce a já na svátky nechci úplně vydávat videa a si to jako prostě to užít, co chápete, jsou Vánoce, tak nebudu prostě každý den sedět tu tabletu a vydávat videa, prostě si ty Vánoce užít, chápete? A vlastně se tady všichni neumudili, tak vám do pozadí dám nějaký gameplay, nevím něčeho, prostě. No a ještě tomu, abych řekl něco, co vlastně budu dělat na tomhle kanále, tak budu tady natáčet svůj seriál Plíšáci na hadi, už se chystá, děláme epizoda, nebojte, brzy. A taky chystám nový hraní video z Get Jump. To video už mám natočený, teď ho jenom vydat. A vlastně jít editovat. Teď vám tam asi do pozadí nějaký to Get Jump gameplay, kde můžete vidět vlastně, jak jsem tam pokročila. To není to důležitý a si tady budu natáčet Berzenkec. Jsem už dlouho nenatáčel, hlavně jsem to natáčel v době, jsem ještě natáčel obrazovku. A taky ještě to, co jsem to chtěla ještě říct. Musím si vzpomenout, počkejte. Jsem myšlený. Jo, taky tady budu natáčet Get Beard nebo Get Dead Room, to jsou taky fajn hry. Chci jako, aby ten kanál byl co nejvíc jako originální, protože natáčet všude Berzenkec a Minecraft, to dělá úplně každý. Je to vše jako trošku originální, že tady bude vycházet Get Jump, Get Dead Room a Get Beard. Jo. A taky Plíšáci na hadi. Řekněte mi, jaký youtuber natáčí seriál, kde Plíšáci a hadi mezi sebou bojují. Nikdo. Taky mi řekněte, jaký youtuber v Česku natáčí Get Dead Room, nebo třeba Get Beard, nebo Get Jump. Jako lidi zahraničí samozřejmě jsou nějaký gameplay, ale tady v Česku ne. Vůbec. Takže ne, to je celkem jako originální. A taky si teďka uvědomuju, jak moc krátký tohle video je. A tak ještě bych vás chtěl poprosit, abyste dali odběr na kanál Luky41, na kanál Žvanil, vybočíte emoji, super. A na kanál Akem809, na kanál Dragonky a Čícanica. Ještě se o kanálu Dragonky za Čícanica. Jo, a taky ještě na kanál Senzurajf, abych vám zapomněl. No, takže Dragon je na Číčamica. Číčamica to jako už dlouho tam, takže jsem tam si vydám nějaký to video, už jednou vyšlo. A Dragon Cat, nebo hlavně jako Dragon Kitty, je můj kámoš, který ho znám ze školy. A rozhodli jsme se, že tady máme natáčet na tomhle kanále. V mých videích můžete slyšet, jak on říká, že brzy bude moc posílat, tak málo, on už ho má. A jsem se vlastně s tím, že natáčí na tomhle kanále, jako Dragon Kitty. A pak mi taky poprosil, abych nakreslil profilovku, takže jsem mu jako jenom papír, no. No a to je vlastně jako tady natáčím. A taky Senzurajf, myslím, jako dělá nějakou reakci na mě, nebo možná, nevím, jenom mi psal do jednoho videa, že se můžu dělat reakci, tak to mi vypadlo, jo. Takže možná bude, já nevím, nejsem si jistý. A co bych k tomu ještě tak řekl? No. Proti
vždycky si něco říct, a nezapomenu co. Tak jako to nebylo jako, že na našem bazupě tak ty kočičí hry. Tak vyrábí Roblox, což natáčím Color Order sérii. Jste už mohli vidět, to co bylo dobrý. A taky ještě budu natáčet jiný hry na Robloxu, třeba Slap Battles, nebo nevím, Wars, nebo třeba Minecraft. Tak ještě mám 2 kámoši, kterým bych chtěl taky natáčet. A tohle, nevím, jestli to mohu chtít, to ne, se bych zeptal. A když tady vydáme nějaký video z Minecraftu. A to je vlastně všechno, co bych chtěl k tomu videu říct. A se s vámi zatím loučím u tohohleho videa, dejte like a odběr a napište nějaký hezký komentář a zatím čau.